Miroslave, my se tu potkáváme na tiskové konferenci České televize, kde se představil váš seriál, kde hrajete Octopus. Tam hrajete kriminalistu. Jak se vám role hraje? Dobře. Vy máte sami takové přísné role. Hrál jste někdy jako opravdu veselýho člověka? No, jako já myslím, že jsem hrál spousta veselých postav, akorát to vždycky vyjde, že úplně tak veselý nejsou, no. A vy si ty role vybíráte, nebo vás do nich obsazují? Vybírám. A se vy cítíte dobře, když se furt mračíte? Já se nemračím. Ne. Ne. A vám se teďkom vdala o víkendu dcera? Tak se chci na to zeptat, jaké to bylo, ta svatba. No, já jí to moc přeju a bylo to velmi příjemné. Držel jste jí k oltáři? Ne. Jak to? No, protože jsme to udělali jinak. A jak? Neřeknu. No a jak, měli jste tam jako hodně lidí, protože tam bylo spousta celebrit, jsem koukala. Neřeknu. Máte zakázáno od dcery. Ano. A co zeťák? Jak se vám dobrý, jako... Dobrý.